točili reklamu s TikTokerama a my jsme zjistili, že to je strašný my jsme to dělali celý odpoledne a my říkáme, to byla tak náročná ta reklama a oni, ne, ale oni si nezapamatují dvě věty. Čet, já jsem dneska viděl klip Melichara. Jak byl, jak byl někde v ten pátek, nebo kdy to bylo, jak byl vožralej a streamoval snad do pěti do rána a byl dvě hodiny někde na Discordu nebo na kolu s Hajzetem. A že tam prají probě. A protože lidi mi psali, more, more, viděl jsi to, Melichar tam mluvil o tobě, je strašně hezký, Já říkám, to je to musel být Což byl, ale i tak jsem tomu nevěřil. A viděl jsem klip, co měl asi 30 sekund, kde fakticky tak mluví. Takže jsem si říkal, že bych se podíval na ten záznam, jestli tam, jestli tam tu část najdu. A našel jsem tu část. Ale já tomu furt nemůžu uvěřit, že by actually Melichar něco takového říkal. jenom díky za stream. Je to psychicky náročná práce, chceš si s někým pokecat, chceš to s někým... Podle to bylo někde. lidí bere... Ten člověk má názor a opravdu se rozep. Je u člověka, že... Podle mě to bylo někde. Historky podobně. Koušel tam a... Sklamání, víš, že sklamu a... Já jsem ho neviděl. Prostě Já bych se na to chtěl podívat. Jen, jsou tam mety, které jsou... To je prostě next, to je prostě... Tady, vole, mě to sebe ono. Ten vůbec z toho klipu. Já si nemyslím, že jsem tak zajímavý. Tady je ten klip. Čet, jako vždycky, jste úplně a říkám si, proč by mě měli, že mě nic mezinárodně, jo, mezinárodně top streamer, kdyby se proto narodil, absolutní maši jsou... Oni prostě, to začínají někde tady. Já tomu, fu, já tomu nevěřím. Já tomu nevěřím! Takže to potřebuji slyšet. A to, že to Melichar nesma, nesmazal, abych nenašel ty důkazy, znamená, že chce, abych to slyšel. A prostě já věřím tomu, a já jsem vždycky. V jako jsou na tom Steam Callu, takže Melikarovi nefungoval mikrofon, podle mě zbytek toho. Šel žid číslíčka, já jsem na to koukal vždycky. Ano, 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 to jsem ti říkal, ale, to jsme se bavili tehdy, ještě jednou. Ale já si prostě myslím, že ty čísla tady v tom prostě nelžou a že to reflektuje jak prostě YouTube, tak TikTok, tak Twitch prostě ve všem. Myslím si, že. Vždycky to byla ta stencí, jak jsem sekla webka a to půl roku. No. Měrný tomu, i jak to sedí, to no. jako zasloužíš, kolik těch lidí tam je a v moment, mm -hmm. co, v moment co to třeba začne padat, tak prostě je to pro tebe zpětná vazba, že je na čase asi začít něco dělat. A já to, mám podle mě i k, jako kvůli Vojtovi, protože Vojta je pro mě prostě takový jako, absolutně top streamer ve všech ohledech. Ve všech ohledech mm -hmm. top streamer, jako i mezinárodně, mezinárodně top streamer, kdyby se proto narodil, absolutně. To je něco sas, če, já furt čekám, kdy tam bude, kdy tam bude. Absolutní mašina, jo. Uh -huh. Absolutní mašina, a, a, není šance, není šance být na jeho, na jeho, úrovni, jo. Na jeho úrovni, co se týče rétoriky, eh, co se týče, eh, co se týče humoru, co se týče pohotovosti, co se týče reakcí, Co se týče situačního humoru, je prostě tak obrovský level, neskutečný level, který podle mě pochopí, jako lidi jenom co streamujou. že jako ten jeho mozek pracuje hmm. jo, jo, neskutečně. Jo, ten jeho ja, jo, mozek je, vždycky, pracuje neskutečně. Já vždycky v obdivu obdivuju, uh, schopnost vlastně Vojtový adaptace na jakoukoliv situaci. No, to tak prostě to, to nemá skoro žádný streamer, možná jako Asmon Gold, jo. Asmon Gold. Čet stačilo jenom 11 dní bez velá, aby se dostal k té jasnou melicharovi. Ale jinak to nemá nikdo. To je prostě, kdo, kdo streamuje, kdo se snaží streamovat, tak pochopí, to, co dělá Vojta, jak je neskutečný. To je prostě z jiného světa, ten výkon. To je z jiného světa. Když si uvědomíte, jak moc mu musí pracovat mozek, jo, na ty, jak pohotově reagovat, tam mluva, všechno, jak rychle mu musí pracovat mozek, aby na tohle to chodil, ta pohotovost, ta a pohotovost a znalost, to je prostě next, to je, to, je, to je prostě level, který ho není možný dosáhnout a nedosáhne ani. Že tam znova byla ale vidět to, co říkám, že to jakoby reflektují ty statistiky, kde prostě Vojta na začátku jakoby tady z toho, z toho záznamu si roku, po streamu vyhoním. Kde vlastně tam měl to vypínání streamu, já nevím, bla, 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 tak jakoby na těch lidech se to opravdu začalo jako projevovat a dostal hodně rychle jako tu zpětnou vazbu zpátky a najdeš to zase, když se podíváš na statistiky toho streamu, tak jako by u Vojty to bylo hodně vidět a byl tam vidět i ten zlomový bod, kdy on se rozhodl s tím něco začít dělat. No, já souhlasím. Mm -hmm. Tak prostě to, je od toho srpna do teď jsou streamy na jináčím levelu, než byly poslední rok, Ale paměť, Dva. takže vytáhnout referenci úplně na cokoliv. Víš co? Víš co je zajímavý u Vojty? Že on má paměť na filmy a písničky ale nepamatuje si, co se mu kdy řekl. Ale ne. Jo. Co, co se mě týče, on ale si nepamatuje ne. vůbec nic. Čí sám bohu. On si nepamatuje normální věci. Jo. On, den A den před tím, se co se mu říkal, on si nepamatuje. Teď je ale on dokonale dokáže referencovat jakýkoliv film, jakýkoliv song, cokoliv. Co se týče popkultury, tak on je v tom absolutní mistr, ale co se týče jako lidských vztahů, tak to už ne. <laughs> Na to vůbec nemá jako milost. A já si myslím, že to je referenční paměť. Já prostě jakoby, si pamatuješ nějaké věci, co jsou ti blízký. Víš, jako, ty prostě, já vidím nějakou situaci, nebo přečtu nějakou hlášku, nebo slyším nějaký tón. A mě se to automaticky v tom mozku spojí s něčím, co jsem už viděl, co jsem slyšel, nebo někdo, co něco říkal, v něčem, co na mě apeluje. Víš? Ale jako to není podle mě, jako to není prostě cílová paměť, že něco si vezmu a fakt bych to jako si chtěl zapamatovat. To je prostě stejně jako se nemůžeš, nemůžeš jako naučit nějakou látku, která tě fakt nebere a musíš to tam mechanicky narvat do té palice a opravdu tu, tu paměť aktivně využívat. Tohle z to je všechno, podvědomý pod proud, kde já mám yeah, uložený ty filmy, co jsem viděl, ty skladby, co jsem slyšel a pak to prostě jenom, uch, něco mi to připomene. A já tam hnedka udělám tu asociaci. je paměť, jo. Já jsem mu musel desetkrát musím říkat, opakovat že jsi na nějakou mučitou, Nebudu říkat kterou, ale třeba musím mu opakovat některý fakt jako o sobě, nebo co se stalo několikrát, jo. Ale co se týče té tý popkultury, tak v tom je absolutní mistr. A jak říkám, on je na tak vysokém levelu, to prostě není možné dosáhnout. To je jeden z republiky, to je prostě jeden z deseti milionů lidí, který tohle to dokáže. A po lidi si to ani neuvědomují, jak šílený on je. Takže já furt čekám, kdy tam bude život, nějaký život, super život, twist život, od toho Melikara. Jako Dneska se nesvlíkám, já jsem trénoval kozy, ale takže bych se svlíknu a teď, teď mi to úplně nepřijde na ten moment. Tvoje pivní parta je s tebou, Leonide, protože život má říz, když jsou chlapi v sobě. Vypateky se mu dělal cake. Zatím se svlíkni čumáčku. Počkat. Jak, on šílený streamer je. Co on dokáže, jak mu funguje mozek, tyhle ty reference, to je fakt jeden z milionů, z milionů, A právě, Jojo. že zároveň pro mě to je motivace, abych se snažil, ale za druhé si říkáš, to, to nemáš prostě cenu nikdy dosáhnout, jako minimálně vždycky budeš dvojka oproti tomuhle, jo. A proto Jojo. si říkám, že já si to nezasloužím, protože proč by sledovali mě, a ne toho vojtu. Protože já jsem fakt jako oproti němu. Jako ne úplně. Jako možná, dobrý, jako možná dobrá dvojka, co se týče gameplayu a komentování a tohleto. Možná dobrá dvojka, ale nedosáhneš toho. Ne, nedosáhneš. Já si to nemyslím, já reálně si myslím, že jsou nějaký aspekty, ve kterých jsem lepší, jak Melichar v celkový třeba prezentaci, definitivně v biznisu a v tom, že dokážu líbo odhadnout, co s lidma rezonuje a jak to prostě dobře využít. Jako v té obratnosti toho a v, samozřejmě potom jako i v tom, co jsem ochotný obětovat tomu streamingu, protože Melichar má přítelky dlouhou dobu a to samozřejmě znamená, že ta práce musí být jako ne třeba na druhém místě, ale musí se tam jako dělit s tou bárou. Takže jakoby to je něco. Ale reálně pokaždý, co dorazím k Melicharovi a jede solo stream a jede nějaký takový typ v obskurní videohry, tak tam má vodost lepší hlášky. On fakt se do toho pohrouží a jede kompletně. Prostě fakt jako jede a sází tam strašné hlody. A co je z mýho streamerského pohledu obdivuhodný, ty lidi v četu se na to třeba ani nechytají tolik, jako vy tady u mě, protože tam logicky máš jako méně lidí. A on i tak ho to vůbec nerozhodí, vůbec ho to prostě nerozhodí a jede dál a já se po každý ujebávám. On perfektně umí hrát, on umí dělat intonaci, on umí všechno tohle. Tudíž, když pak prostě pustíš naše jako lethal company, nebo naše co-op streamy, nebo ještě i co-op série, my se tam prostě vyhrotíme kompletně, my tam jeden bomby do sebe, jo, my se fakticky jako to, ale, že reálně i lidi se do to, tomu dokážou uvěřit. Když jsme dělali tu T-Mobile reklamu, tam byli frajeři, kteří fakticky si mysleli, že ty, tohle je jako problém a přitom, kdokoliv, kdo nás zná, že už to 6-7 let, se známe, tak si řeknou, to jste, jakoby, tohle jste víkend pro mě, to jste běžný víkend, jo. Když jsme dělali třeba tu t reklamu, oni ti reálně ty lidi, se kterými to natáčíš, oni ti řeknou, my jsme točili reklamu s TikTokerama a my jsme zjistili, že to je strašný my jsme to dělali celý odpoledne a my říkáme, to byla tak náročná ta reklama a oni, ne, ale oni si nezapamatují dvě věty. Teda Vodafone, já se omlouvám. A my, oni si nezapamatují dvě věty, že my s Melicharem jsme vyrůstali na tvorbě, kde nás nezačali sledovat lidi skrze Likehouse, skrze desetisekundový videa a skrze to, že máme umělý kozy a prcku, kterou konstantně vystavuješ na Instači. Jo, my nejsme tahle ta generace. My jsme vyrůstali na tom, že jsme nerdi, který hrajou videohry a musíš udělat 40-minutový segment improvizace žádný scénář, 40 minut mluvit z patra. A když to děláš roky, tak se to jenom přenese do toho streamingu. Proto máš hromadu TikTokerů, máš hromadu i YouTuberů, kteří třeba zkoušeli Twitch a nikdy u toho nevydrželi a nebo nikdy nedosáhli takových úspěchů, protože na to prostě nemají, na tenhle ten formát. Ale Melichar tohle má, Stejně jako to mám já a hrozlivě se to dá pak využívat při spoustě dalších jako věcech, které vyžadují tu improvizaci a vyžadují ten situační humor. Jo, jo, jo tak. Jakoby ne, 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 neříkal bych to takhle jako úplně drasticky, jak jsi to podal, ale jsou tam mety, které jsou extrémně nedosažitelné. Mm -hmm. Jo, jo, jo. Ale ta, tamhle, ta, jinak, tam... jinak, já bych chtěl zareagovat na to, co tady někdo psal že uh, fyzi si to zaslouží, protože má čísla, já si to myslím, no. Já si jako myslím, že fyzi má naprosto jako zasloužený úspěch. GG, G, to Protože všechny tady z ty čísla a tady z ty věci jsou uh, zase jako reflexe toho, jak ty jsi schopnej ty věci prodat, jak jsi schopnej uh, adaptovat se na ty dětské trendy a tak dále. A za mě to je zase důkaz toho, co jsem říkal. No. Ale já říkám, ono to je jednoduché, každý má tolik diváků, kolik si zaslouží, prostě. Jo? Jo? Já, já si to myslím. Nejhorší jsou ti, co bereči, jako že mají málo diváků nebo hodně. A že a, a, mávají rukama kolem sebe a říkají, že to je chyba nějaký druhý nebo třetí strany. Ne, vždycky má každý tolik diváků, kolik si zaslouží. Hmm, tak to vůbec nevím, nevím, nevím o kom tady mluví. Prostě, na je prostě sén. nabídka poptávka možná jsi skvělej výjimečnej a máš málo diváků, protože se nemůžeš prodat. Třeba... Plot twist, nedávno byl u Melichara Michal a podplatil ho, protože víš, že už pro nabustování ega nestačí placená herečka, ale potřebuješ už i kamarády. Tady vidíte, že to je devíti a půl hodinový stream, skoro 10 hodinový stream, že je jasně najebanej, byli velký Dona a má tady nějaký talk. A vy si myslíte, že tohle je scripted? Če? protože se nepromuješ dál a kvůli tobě se... Jo, jo. Je, hodně, je hodně lidí, kteří jsou skvělí streameři, ale marketňáci se úplně... No, no, s tím. souhlasím. Dělat, to musíš, být, musíš být, když chceš tohle dělat, tak musíš být dobrý ve více. S tím s tím souhlasím, já říkám roky, že opravdu v influencer business, nebo je, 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 i streamer a YouTube je to show business. To je 50% show s 50% business ty můžeš být fakt dobrý streamer, ale ta biznisová stránka potom je to, co ti samozřejmě dostane to a ta show je fakt důležitá. Ty můžeš být dobrý hráč videoher, ale lidi za top má většinou nechodí kvůli tomu, že jsou dobrý ve videohrách, že jo? Ohledek, no, ve více sférách. No, no. Tak, tak. bohužel je to tak, no. No, a potom taky mluvil Vojta nedávno, že prostě plno malých streamerů, kteří jako streameři jsou skvělí, ale nikdy těma divákama nevyrostou, protože prostě nejsou, nejsou si to nějak, žádným způsobem vypromovat. Nic jako. To je takový začarovaný kruh, ale na tom streamu, že? Máš málo diváků, tak se nesnažíš, ale když se nesnažíš, tak nebudeš mít nikdy více diváků. Ne, vždycky, jo, jo, jo. jak chceš být jo, jo. streamer, jo, tak mě. samozřejmě to musíš rozjet i na jiných platformách. No, to jinak nejde. Vždycky to musíš, dneska to musíš rozjet na jiných platformách, posílat tam ty diváky a třeba se jako fakt že rok, dva ze sebe dělat blbečka pro ten content a pak se uklidnit a i taky tam zbyde. Čet, já jsem neměl takový ten roky, že ne? Jako I opat třeba se řekněme a ostatní. No, jako no, když, když pomineš skemy a takové věci, tak v podstatě i ten Mariánek, mi připadá dobrý příklad tady na to. Není vůbec ne, o zásluze, myslíte si, co chcete, finálně tomu, jaký jsou lidi a chtějí. A ne o tom, jestli děláš to, co je super fany a má přidanou hodnotu. Jasně, ne to, že se nikdo strašně moc snaží, neznamená, že. Ta fáze to, že bude 2016 až Ten, 2024. Takže nebude mít nejvíce wow, lidí. Čet, wow. Je to nabídka, poptávka, wow. o co je zrovna zájem, je, jakou do toho dáváš to přidanou hodnotu. Ale <laughs> <hodnotu. laughs> jak se říká, kopirace, wor kopirace, wor wo a štěstí, work, smart, not hard. takže ne to, že někdo hodně maká, neznamená, že to bude mít nějaký výsledky. No, to jsem taky říkal, že jako bej, ty vole, mě stačí 6 hodinový streamy v Prime je, slotu, plný energie. A pak máš streamery, prostě máš Patrika, máš Oldřicha, který jsou skvělí, mají výborný gameplay, ale jsou schopný streamovat třeba 13 hodin denně, týden, dva týdny v kuse. A Ono to nefunguje tak, že když jedou 13 hodin, tak o to víc prostě naberou donos followerů a celkově jako třeba průměrný view count, protože to je prostě strašně dlouhý segment na pozornost lidí. A hlavně logicky potom už taky jako ty, ti dojdou jako nějaký nápady, nejsi tak fresh, jo, jedeš prostě, jedeš opravdu tu, ty nejdeš jako kvantitu za kvalitu, ty jedeš kvantitu na úkor toho, že by si jako možná třeba jako někdy jako míně víc a ty lidi pak samozřejmě toho tolik neuteče. No tak. No. si přesně myslím, nee, Teď se mu no, rozsekala už ne, ne, bude webka. Ní ne ne, nebude si mít odblokovávat. Nebude kamarádi. Že Fetty se Kagerovi nejvíce přiblížil v jeden čas. U. Já jsem se přišel k Fetimu, kundi co se mi stalo s webkou, ty blázny? Stalo se ti webka, no. Da fuck. To, co se děje za čebolskou magiou tady. A Tak to jak se stalo třeba zale? To nejde ani opravit hmm. už. Ob obnovit zdroj toho... Já jsem to udělal, activate. A to je pořád na tom stejné místě. Tak to jak se stalo, tomu nerozumím třeba. Z... Podle mě už to nikdy neopraví. Podle mě, kdybych kliknul na konec záznamu, jak to nebude... Ok, dobře. GG. Tak? tak to je třeba ale šílený, že se to stalo. nějaký znamení. To znamení, že už mají jít spát. Můžu přiblížit k Fetimu, ale už to je jako takový zbytečný řešit, jestli si někdo někomu někdy přiblížil. I kdyby si někdo přiblížil tak Vojtovi, tak Vojta dominuje sedm let. Až bude někdo dominovat sedm let a více, tak prostě začněte mluvit. Chápete? Kámo, ale tohle z toho posloucháš celou tu dobu, to poslouchám pět let. Když máš třeba jeden stream, kdy Rest hraje My Summer Car a má tam víc lidí, kde My Summer Car je řechtačka jak debil v jeho podání, tak to je. Přijde MFR, označí tě a tak co, kamaráde? Jaký to je? Jaký to je, ty zmrde? Co? Jaký to je? Jaký to je, ty čuráku? A co? No, že už nejseš topka, ty vole. No. Ale ty vole, víš, jakoby já bych radši byl jako ty máš spoustu lidi, tvůrců, kteří třeba strašně vystřelili, ale pak to prostě opravdu jako přehnali. Opat vylítnul jak blázen, ale pak to prostě neustal. Skrze to, jaké je, skrze fetování, skrze vztahy, skrze to, že prostě nemá nikoho, kdo by ho směřoval, někoho kurva dospělého. Takže potom šel do hajzlu, Fety prostě vylítnul jak blázen a zase skrze bohužel to, že má velký mentální problémy, se má se pere a o kterých veřejně moc pěkně mluví, jako třeba na tom charitativním prosincemi streamu, tak ho to taky strašně střelilo do nohy. A jo. Takže to, takže, jakoby pro mě není, jako pro mě je důležitější ta konzistence, že fakticky někde od toho roku 2018, kdy jsem opravdu, podle mě to byl ten první rok, kdy jsem číselně, průměrně na streamech přerost i toho Fetyho, Sabama a Donatema taky, tak od té doby... Konzistentně, tam není jako doba, kdyby mě někdo přerost, třeba na dva měsíce, v kuse. Což je, což je opravdu, což je jako šílený a je to přesně ono, držet to takhle jako dlouhý roky, to je... To je fakt jako takový stvrzení toho, že hele, tohle už jako není sukces, co je omylem. Tohle už není něco, že teď jako ty vole, to je super cool, ale zřejmě na to lidi zapomenou, nebo za měsíc. Není to trend na TikToku, který zmizí, prostě za čtvrt roku ani ne. Co je super, no. Což je fakt jako super, protože prostě čím díl se v tomhle udržíš, tím víc máš potom ten odkaz a pak chodí ty lidi, kteří ti napíšou, ty vole, tak teď je to 10 let, co jsem ti začal sledovat, protože byl Black Flag. Ty vole, teď jsem tady, protože je to skoro 10 let od Far Cry. A takhle postupně máš opravdu tu legacy. Že jeden člověk dominuje scénu 7-8 let, řekněme. A... nedominuju tak dlouho, no. Twiči na chvilku někdo přeskočí. No okay ale chci ho vidět, jak bude dominovat taky 7-8 let. Aniž buď by vyhořel, nebo že by ho nikdo nepřeskočil. No, ale já jsem taky vyhořel. To ono, ty vyhořet můžeš. No, děkuju. Bylo děk. jak, jako, tam je otázka, jak myslíš, moc rychle tětos. a jak se z toho dostaneš. Teďka. No, že říkám, že jako nikdy, že říkají, že Fety malem dosáhl na Vojtu, nebo že má někdo více views jak Vojta, ale říkám, že Vojta tady dominoval 7 let, až tady bude někdo dominovat jako déle, aniž by vyhořel, nebo no, tak to je, to je nespochybnitelný no. jako za mě, za mě nějaký půlroční nahrazení jako neznamená nic, protože tam v těch sedmi letech je hrozně vidět právě ta schopnost se adaptovat, což je právě to, o čem jsem mluvil u toho Vojty. No, to je Kde, pravda. On, kde on jako nejenom, že je schopný vždycky mít nějakou odpověď v konverzaci a jako pohotově reagovat, tak je... Co si budeme, i ten Vojta jednou musí eventuálně do důchodu do píči. a už mi to plánujou. A hlavně měli jsme tady hodně, měli jsme tady už hodně borců, kteří uh, rychle uspěli. Mm -hmm. A jak dopadli, že? Nezvládli to. Zatímco no. Co Vojta, ty by byl jako u... Uh, sorry, mikrofon se mi blbě zase přepnul. Ok, Za tým, čera, nebudeme no. tady z tu onany prodlužovat, já jsem to potřeboval jako slyšet, jestli to je real. Teď vidím, že to je real, je hard live. Raky, díky za pět měsíců mezi námi. Děkujeme. Co tam jede ten Viktorší, Ší, Ovládaj mě moje pudy. BFF, BFF, kápeš? My jednoho dne budeme spolu nosit ty klády a ty lodě. Tu měli něco poslat. Ta, Viděl tě, jsem tolk o mě. A Já, teď tři. sledujte, jak ten Melikar se bude úplně jinak, jak není najebanej jak bude teď hrát tu roli. Jo? Sleduj, sleduj, jak se přepne. Viděl jsem tvůj talk o mně, když jsi byl najebaný. Mám slzíčku tady, děkuji ti moc, Gájo. Já jakožto kovaný. já nabírám. Teď si neřekne je jednou gádžo v odpovědi tak, vím, na tady to dělala domů, dělala tak, tak, tak už nevím koupilá. co. Mi... Budu kopírovat. Říkáš se v chatu. Čet... Jako u Fall Guys po takové době? Já nevím, Toto budou asi celý večer. A posílám tam jednu pecku, kterou teď poslouchám pořád. Až? Je úplně jebnutý, ta kamera, úplně jebnutý. Kamera. Ne, je u tebe. Aha, já jsem nevěděl, co už vím, co s tím je. Musím přirazit. Mm. Co tam dělá? Tak oh. to no je třeba vás, ale tásny. To je třeba vás neuvěřitelný. Ty vole. Hoši, tak to, jestli mi posílali, to, tak nepochybně mu dneska muselo přijít minimálně pětká to bylo no v prvních 20 minutách, jinak by to leto nikdy neudělal Ech, Těko, ko, ko. Že vážím, si, vážím, si, to a tak, ale smrdí to tady velkou top do nozu. <těk> top donozu. Viděl jsem tvůj talk o mně, když jsi byl najebaný, mám slzičku tady. Děkuji ti moc, Jo. Heh. Tak to je dobře, že jsi viděl jenom tu první část jo, a ne tu druhou. <těk> So Děkuju, Vojto, děkuju, Ježíš Maria. Pár hezkých slov ohledně mýho kamaráda. To je snad moc, ne? Proč mi zase zabírá 15% webky? Musíme si prostě nastaví webku a pak ty vole, praví jak Forsen. On je doslova jak for... Podle mě Forsen zabírá větší část webky. Get out of here. No, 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 no. první části toho podcastu s Hajzatem a hej, já už jsem ale úplně mimo to kameru, co to je? Jak jsi to uvědomil? To možný, kámo. To se to pořád. Pořádám. pořádám. Každopádně, nech to bejt, to. Je to samozřejmě mám tě rád. Jsi nejlepší streamer v Česku. Děkuji za to, Víťo. Děkuji moc. Děkuji. tady se stalo něco fakt, tady se stalo něco divného. Tady se, tady, se stalo něco, tady se stalo něco velice sasy u Melichara. Hmm. Velice podezřelé, chování. Sleduju tě snad od dvojité VITCH. Co je, já teďka jenom mi skipnu dám, pak je hnedka přečtu. Už má dva týdny a velovej, tohle je to jenom jeden ze stavů. Tyjo, jakoby je to velice zajímavá hypnoza. Um... No, jako hej, no. Já si myslím, já si myslím, že nejsem zase tak dobrý. Já si reálně myslím, že tady jsou frajeři, kteří zvládají líp mluvit, kteří zvládají dělat show, která mě je blížší. Já si reálně hlavně myslím, že některý můj humor a to, co jako já rád dělám, není zase tak mainstreamový, jak to potom jako je vlastně na tom, YouTube, jako na tom Twitchi. Mě vždycky fascinovalo primárně to, jak může můj styl apelovat na takový množství lidí. Že já bych spíš čekal, že já budu vojet mít třeba tisíc diváků stabilních a ty mě fakt budou cenit a ty budou říkat holy shit, což si ho tady s tom underrated streamerovi, který je fakt bowler, ty vole, ale ty vtipy jakoby nerozumí mu úplně každý a není to úplně každému pochutí, ale ty vole ani hovno vole, on se tady to říká, ale jsi na té první příčce, že jaký divný disconnect, to jako bych nečekal, že to takhle bude fungovat a naopak na té pozici je právě ten Melikar, který je třeba v té top 5 na českým, ale není první, není ani druhý, jo, ale mně přijde, že je fakticky, fakticky dobrý, jakmile se naladíš na ten jeho styl humoru a tu personu, tak on opravdu chápe, jak jet, jak opravdu jako jet tu improvizaci a vyždíma to do poslední kapičky, tu zábavu. Je to crazy, ale jako, hej, ale myslím si, jako to se týče u mě, já jsem fakt měl nějaký období, jsem myslel, že jsem to kurevský, jsem to absolutně ztratil jako to, že jsem to opravdu ztratil. Já jsem měl bomby do konce roku 2019, kdy vím, že prostě jsem opravdu uměl mluvit, opravdu měl dělat let's a tohle, pak přišel ten 2020 a já od toho třeba od té půlky roku 2020 do až třeba konce 2021, já jsem si fakticky myslel, že jsem to prostě ztratil. Že já jsem opravdu zapínal streamy s tím, ty vole, já si myslím, že já jsem slabý odvar toho, co jsem zvládal dřív na streamech. Fakt jako slabý odvar. Mě to tak nemyslí, já nemám tu slovní zásobu, já nemám tu energii, já už prostě fakt nezvládám. Já komentuju hru a najednou nevím, co mám říkat. Co mi nikdy předtím nestalo. Opravdu to jako... Než jsem to potom zase začal nabírat prostě zpátky a tady ten rok mi přijde, že už opravdu jakoby, že jsem si to opravdu uzmul zpět a jsem si jsem opravdu silný v kramflecích a když mi sedne hrát, tak to jsou chechtanice zase a opravdu to jede. Je dobře namazaný stroj. Takže hej. Každopádně šílené. No a je, co je nejšílenější je, že Melichar všechno tady les to řekl. A nedal za to bez, nedal za to čepici. A nedal za to bezinga. To the king, baby. Velice hezké že to je velice, to je pod něj moc milý, to je pod něj moc milý. Co tady psal Lukáš v četu? Ed, last, ge, last Game Blitz, Ed Agrelus, co je tohle kurva za content? To tam dejí raději Adélu, než tenhle Egotrip, teď už s tebou nebude vůbec řeč. Okay, to Čet, last Game Blitz říká, že tam máme dát Adélu, já se strašně omlouvám, ale jakoby doslova Last Game Blitz chce Adélu. mohli jste mi vybrat. Holky, to, nejstej, kdo byl na streamu? Černoružovej, od značky For Your Beauty, Lukáš už tady není. Jdu do sprchy, takže Prosím. mám jenom zvuk. Lukáš, je, že ty mi chceš říct, jestli budeš mít jako pindíka, zatímco budeš mít zvuk šopalik Adel v uchu, jo. Man. For your ty vole, ty beauty, jsi žiješ. Kartáč, univerzální, vhodný pro všechny délky a ty si žiješ. Profesionální univerzální kartáč. Nemůžeme se vrátit zpět k Ego Tripu. Dobře, Burgroslavé. Dobře, Burgroslavé. <laughs> to je takový skvělý jméno, že bych pravděpodobně měl.